Přeji vám krásný den, ačkoliv je venku zimní den, tak vůbec to tam nevypadá. Sníh ten odtál už minulý týden a vypadá to tam taková pravá holozima, kdy je docela zima, ale to počasí je prostě ošklivé a nedá se moc fotit přes den, takže není to úplně příznivé. Proto jsem se dneska rozhodl, že k vám dneska promluvím a dám vám nějaký tip, kdy co fotit v době, kdy je docela ošklivo, kdy prostě nenapadl sníh a tak dále, protože my všichni samozřejmě máme rádi sníh a ty fotografie, když je hodně sněhu, tak vypadají úplně takové kouzelné, také pohádkové, ale když není sníh, tak co fotit? A na to se zaměřím dneska, tak pojďme na to. V dnešním díle se zaměříme na trošku jinou fotografii, než kterou v tomto videu dělám. Dneska se zaměříme na fotografii architektury. Protože když je takové zimní počasí, jaké je a není moc pěkné, tak já vstávám ještě dřív a chodím fotit hlavně brzy ráno nebo nějak na večer, když už zapadne slunko, a snažím se fotit hlavně v modré hodince. To jsou úplně úžasné fotky. Důležité je najít si nějaké místo, kde, a už je to nějaká budova nebo nějaké zajímavé místo, které je krásně osvícené a v tom té tmě to dělá nádherný kontrast. A když to ještě vyfotíte v modré hodince, tak ta fotka je ještě úžasnější. Takže teďkom za chvilku se přepneme na Hostýn, kde jsem natáčel video asi tak před měsícem a kde jsme fotili baziliku svatého Hostýna, která byla úplně nádherná, v té krásně osvícená a když se k tomu přidala ta modrá obloha, tak je to úplně perfektní fotka. A zaměřil jsem se i na kompozici, takže mám s tam dvě fotografie, kde hodně se zaměřuju na použití širokouhlé objektivu a využití spár, které mi vedou přímo oko diváka, přímo k té bazilice. Ale už nebudu zdržovat, pojďme se podívat na svatý Hostýn a na tu fotku, kterou jsme vyfotili s bratrem. Vám krásné sváteční ráno, dneska je 17. listopadu a my s bratrem jsme se opět rozhodli, že tady vyjedeme někam v okolí Zlína a napadlo nás, že bychom mohli jet tady na Hostýn, na svatý Hostýn, kde je nádherná bazilika, akorát předpokládám, že nám tady teď budou všichni jezdit autama a budou nám tady parkovat před tou bazilikou, která je krásně rozsvícená. Podíváme se na to za mě, otočím se a vidíte, že Tady mám za sebou krásně rozsvícenou baziliku tady z Panny Marie. Přijeli jsme přímo v modré hodince, tady vidíte, že to je krásně osvícené, úplně perfektní. A přijeli jsme sem hodně brzo, aby jsme tady chytli tu modrou oblohu. Já si tady zapnu foťák, tady tu modrou oblohu, protože vlastně oranžová a modrá jsou úplně skvělé kontrastní barvy. Snažíme se využít i tady, tady vám to ukážu trošku níž, tady je schodiště, které vede tak navrch. První máme fotoaparát, tak já to mám tak na úrovni možná břicha hrudníku, takže snažím se využít tady té hodně horní části toho chodníku a tady toho schodiště, které vede nám přímo k té bazilice. Ještě tady uvažu, a myslím, že to udělám co nejdřív, asi hned po tady tom úvodním vstupu, že půjdu tady hodně blízko, tady úplně na to horní schodiště, na ten schodeček, tady hodně blízko, a zkusím využít, tam jsou takové spáry, a zkusím využít trošku
nějakou spáru, která by mi vedla přímo k té bazilice. Takže teď co je mým záměrem ještě, tak vlastně se snažit vyfotit to úplně symetricky. Takže aby ta bazilika byla někde v té horní třetině, ale důležité je si dávat pozor vlastně na tady toto světlo, aby to bylo stejně daleko od té baziliky, aby jedno světlo nezasahovalo a druhé světlo nebylo někde bokem. Tady se ještě potom musíme dívat tady na nějaké další tady objekty, tak aby světlo bylo nastavené tak, aby to bylo velmi, velmi symetrické. Takže ta bazilika musí být úplně uprostřed, tady ta prostřední část musí být úplně uprostřed. A ta pravá i ta levá strana musí být stejnou velikost vlastně k tomu kraji od toho prostředka. Takže to je trošku velký úkol, protože je známé, že tady bazilika nebo tady ten kostel na tom svatém Hostýně, když půjdeme na ty schody, tak ty nejsou nikdy úplně symetrické. Takže ať chceme nebo nechceme, tak vždycky jsou tady nějaké části, které nám prostě tu symetrii úplně kazí. Tady třeba například, který stojím, tak tady vlevo je nerozsvícená taká lampa, a druhá lampa je tady víc vlevo, tady na vrchu této sochy. Když se podíváme na tu sochu vpravo, tak tady máme jednu lampu a hned zatím je ta druhá. Takže je to prostě takové postavené, je to celé takové postavené úplně, úplně nesymetrické, protože tady to schodiště, které je tady vlastně přímo pod tou bazilikou, tak není postaveno úplně, úplně rovno a ta bazilika je trošku nahlá na tu levou stranu. Takže ať budeme chtít nebo nebudeme chtít, nikdy symetrie nedosáhneme, ale musíme se snažit, aby jsme z toho vytáhli to maximum. Takže pojďme se podívat na tu fotku. Teď zkusím využít svůj širokouhlý objektiv, protože dostal jsem se tady hodně blízko tady tomu chodníku, který mám tady za sebou, a využívám spáry, které tam jsou velice, velice zajímavé. A oni vedou krásně. Je to takové, nejsou to úplně přesné linie, které by mě vedly k té bazilice, ale jsou tam takové zajímavé útvary, tvary, které když jak jsou poskládané za sebou, tak dělají zajímavé popředí. Takže teď se pojďme podívat na tu kompozici, jak to mám namyšlené. Jak vidíte, jak tady mám tady ten kostel, stále osvícený, krásně barevný. Tady modrá hodinka už je v plném proudu, už nám pomaličku aj odchází, takže ještě využíváme poslední tady té modré oblohy, než nám začne šednout a bude taková hnusná. A tady můžete vidět, že mám tady před sebou tady chodník, který má úplně krásné tady ty spáry a vedou mi úplně pěkně tady tomu schodišti. A to schodiště nám vede přímo k tomu kostelu. Tady opět se snažím využít, aby to bylo co nejvíce symetrické, ale samozřejmě jsou tady určité faktory, které mi v tom nepomáhají, ale to vůbec nevadí. Já jediný problém, co tady mám, tak snažím se to udělat co nejjednodušší, abych tam měl tady ten kostel, abych tam měl tady to schodiště s tím chodníkem. A abych tady měl tady ty dvě lampy, které jsou obě dvě na té straně úplně ve stejné vzdálenosti od toho kostela. Jediný problém, s kterým mám, tak je tady prostě tady ta kaplička, která mi tady trošku zavazí a
Vidíte, že tady ta lampa přímo vstupuje přes tu kapličku. Takže to je jediný takový nešvar, který tady mám. Trošku to možná aj bere oči. A tu fotku to nezajišťuje to, že by to mělo být úplně stabilní, protože tady ta část mě trošku převažuje, tady ta levá, díky tady té kapličce. Ale jinak myslím, že kompozice velice pěkná, velice jednoduchá. A s tím, že vlastně mám ten foťák hodně... S tím, že mám ten fotoaparát hodně blízko tady tomu chodníku, tak musím udělat dvě fotky, udělat focus taking, abych tady zaostřil tady do popředí, aby měl tuto část ostrou a pak zaostřit tady do pozadí, do toho na ten kostel, aby měl od toho schodiště tuto část krásně ostrou. Vítejte zase v mé pracovně. Jak jste mohli vidět, tak ta modrá obloha při modré hodince je úplně super. A když máme osvícenou nějakou budovu, ať už to může být kostel, ať už to může to být radnice, může to být hrad, zámek, nebo jakákoliv zajímavá budova, nebo jakákoliv zajímavá socha, nebo tak, tak té fotce to dodá úplně jinou dimenzi, než když bychom ji vyfotili přes den a svítilo by na ní sluníčko, na tu architekturu nebo na tu fotu, na tu sochu. Takže já miluju fotit architekturu při modré hodince. Mnohem častěji fotím, než kdybych měl fotit v průběhu dne, protože takové fotky, které jsou focené v průběhu dne, má téměř každý, ale pokud to budete fotit v modré hodince a ještě, když to bude osvícené nějakým umělým světlem, tak je to úplně něco neskutečného a je to úplně něco nádherného. A já se tím velice rád chlubím potom mezi svými přáteli a tak dále, protože ta fotka natchne, mnohem víc natchne, než když ji vyfotíme přes den. A tohle je typ fotografie, na kterou já se zaměřuju hlavně v zimě, kdy to počasí a ta příroda a tak dále není úplně perfektní, není ideální a tohle mně přijde jako jeden z těch možných způsobů, jak se ještě více zdokonalovat v té fotografii, trošku jít jinou cestou a rozšířit vlastně svoje schopnosti, znalosti i zkušenosti s tím, že tady budu zase využívat něco jiného, zase se naučím něco jiného a pak můžu zase pomaličku přejít na tu krajinářskou fotografii a vlastně tímhle nestratím ani chuť k tomu focení, ani tu niť. A myslím si, že to je dost dobrý tip i pro vás, na co se zaměřit, když venku to počasí není vůbec dobré. Doufám, že tady tohle video pro vás bylo inspirativní, že se vám líbilo, že se vám líbily ty fotky stejně jako mě. A já se zase na vás budu těšit příští týden. Mějte se moc pěkně. Čau.